Pipe Dream je hra na NES. Předpokládám, že to bude logická hra. Grafika nic moc. No, rok 90 teda. Asi já to teda nastavím kameru. No jo, jsou to trubky. Ta hra má asi 60 GB. Lucasfilm, jo. A myslel, že dělali adventury hlavně. Oni udělají trubky. Takže pro jednoho tři verze hry. Levelu si můžu. Aha. 12 levelů. A rychlost si nemůžu měnit, jo. Nemůžu. Ale muziku můžu, tak to si změním, protože ta první zněla hrozně. Možná si to nechám vypnutý, to bude asi nejlepší. Ježišmarja, to už hraju. Takže a co? Kam to mám poslat? Tamhle je start. Vzdálenost 15, to mám dělat asi. Už to teče. Můžu to nějak otáčet? Já to nemůžu otáčet. Ježišmarja, já jsem to urychlil, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl otočit kostku. Jo, tak otáčet se to nedá. To by bylo asi moc jednoduchý. Pauzlá hra, ona se ukáže. Já to pauznu, abych si to nemohl promyslet, tak mi to zmizí. Jenže abych si to mohl vyfotit. Ale v tu dobu, v roce 90, by si to člověk musel vyfotit, poslat film nebo vyvolat film doma, pak se na to podívat, promyslet si to a pak teprve to odpauznout. To by nebylo úplně nejlehčí. Takže jedno tlačítko mám. Patnáct kostiček podle mě mám. Jsem bych to asi neměl zatáčet. Zkusím, sakra. Prčit, co jsem neudělal úplně nejlíp. To taky asi ne. Teďka jsem si tady zamknul na jeden směr. No, prčit, to jsem udělal úplně blbě, protože teďka tady musím mít samý rovný nahoru. Potřebuji jiný wingle, tohle. To je za muziku vždycky. Ještě čtyři vzdálenosti, to už mám. Tři. Už se nemusím snažit. Můžu urychlit. Potom mi to odečte za ty, co jsem měl úplně mimo. A jdu dál, ne? Bonus 0. To mi asi už přičetlo. Já mám nějaký dva klíče. To jsou asi dva životy, jo. Nebo co to znamená? Teďka mám modrý potrubí. Co tady vymýšlím. A povedlo se mi to. Hezky jsem to tam napojil. Bože, to není nejlepší, jsem to udělal úplně geniálně. Zkusíme takhle, takhle, takhle. No teď už ne. 100, jo. Co 100? 10 ještě, jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Ještě jeden. No a teď už to mám. Takže teď, když bych je dával dál, tak bych si akorát odečítal body, kdybych to potom nespojil. Já to teda urychlím. Bonus 100. Crossover bonus, jo. Jakože překraju ty trubky, překřížím. Level 1, 3. Ne, do prčic. No tak to už můžu dát takhle. No, teďka začnou problémy, jak tak na to koukám. A ne, bude to v pohodě.
No, nevím. Teď jsem se tady zase zamknul, ale furt to jde pokračovat. Ještě 12, to asi mi ještě nestačí. Ale já tady můžu udělat takovýhle uzávěr. Tohle není dobrý. Házím někam pryč, jenom abych mohl nastavovat. By mohlo stačit 4, to už stačí. Takže tohle je fialový potrubí. No, to jenom rychlejš ubejvá čas, nebo co? Proč já potřebuji tohle tak? To nebylo dobrý. Já se tak rychle vždycky dostanu tady ke konci. A hele, dobrý, udělám tady do konce křižovatku. Tady bych potřeboval zahnout nahoru. Abych takhle pokračoval. Tak, teď je to geniální. A tady ještě to otočím. A to už musí stačit, ne? Raz, dva, tři, 10. Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nevím. Mě to aspoň napsalo, jako už dobrý, už nemusíš. Tak. Jenom jedna bude navíc. A crossover? Jak to? Jo, ona nebyla vyplněná. Ne, tamhle jsem přejel sám sebe. Tak já nevím, co znamená crossover teda. Když jsem nedostal bonus. Level, co to je, sakra? Bonus, jo. Takový speciální Tetris. Ne, to jsem nechtěl. Jsem to chtěl. Sakra. Já jsem si to ucpal. No, tak to můžu urychlit. Bonus 0. To není velký bonus. Level 2? Jsem v levelu 2. A asi hodně rychle chcípnu, jak tak na to koukám. Potřebuji obrácený koleno. Do prčic, teď jsem měl to koleno správný, já jsem ho tam nedal. No, to je ono. Ne, to není ono. Do prčic. Já můžu to dávat i na ty, co jsem tam dal. Počkat, ztratil jsem jeden klíč. Jo, hele, tamhle cíl asi. Do toho cíle to musím mrsknout. Jo, můžu to zničit. Ano. Vzdálenost 16. Tak to asi nebude cíl. Prčic. Já to asi ani nezjistím. Kašlu na body. Rudá trubka. Tak, tak. Co se stane teď, když to tam dojede? Radši budu pokračovat. Abych to mohl nějak zaonačit. Co ta muzika, když jsem ji vypnul? Co to tady zkouší na mě? Prčit takhle, ne. Takhle taky ne, já nechci křižovatku. Ani tohle nechci. A tohle jo. Už jenom 3 vzdálenost. Bych to chtěl zatočit sem. Třeba kousek rovný. Tak. Znamená, že dojedu až se. A tamhle za to jsem měl asi bonus, že jsem naplnil tamhle tu čerpadlo, nebo co to je. Jo, a když to přebourám, tak mi to sebere body. Tak, aby to stačilo. Doplníme. 600, jo, krát 4.
No, teďka budu mít ještě méně bodů, než když jsem začal ten level. A teď mi to zase při... No, tak mám víc. No. To ten závěrečný bonus. Prčic. No, teď jsem se překlik ještě ke všemu. Teď musím dávat pozor, co se stane. Až to tam projede. Musím taky koukat dopředu, co tady bude za ty. To bych musel myslet dopředu. Tohle, pak to samý, to je na prd. No, ještě ke všemu tam jede něco úplně jinýho. Teď by tam mělo být tohle samý koleno, ne? Jakože tam je tohle. Vždycky to druhý se tam objeví, jo. To je nesmysl. Teď bude znova vodorovná. A teď bude svislá. No takhle. No to, co mám teďka v ruce, to je tamhle vlevo úplně dole. Aha. No, já už to mám hotový. No, bych si tady ještě udělal nějaký bonus. Takže otázka, jestli se to vyplatí. Tady sice něco nazbírám, ale potom za ty, co musím zahazovat, tak za ty mám zase mínusy. To je lepší stavět několik potrubí a pak je všechny propojit, abych neměl žádný mínus. 2, 3. Si moc nevymyslel. Tohle ne. Taky ne. Tak. Už to teče asi rychleji, se mi zdá. Se mi nezdá. To je jasný. Já nechci tady ty zatáčecí. Tohle už vůbec ne. Prčic. Já bych to dal takhle nahoru. No tak jo, no. Ale to. Poslední level. Část levelu teda. Tak koukám, tak tohle bude... Ne, dobrý. Už jsem myslel, že budu mít problém. Do prčic. No, nechápu, proč hraje ta muzika někdy. To mi nebude stačit ještě. Ještě musím napojovat. Nic. Možná, že když je to blízko konce, tak hraje muzika. Abych se bál. Já se bojím. Asi to budeme konečná. Ježíš, já ještě žiju. No, teďka potřebuji zatáčku. Ale už to mám. Ještě jsem dostal bonus. Bonus 400. Crossover bonus. Prostě nic. Já nevím, co po mně chtějí. Tak, asi tenhle speciální. Teda, jestli tady v tom se dá nahrát nějaký extra bonus. To ne. Taky nechci, tohle chci.
Já si to točím zpátky. Já to točím do zdi, ale to ještě nechci. Když mám ještě čas, tak ještě bych to mohl zkusit to druhý koleno, jestli přijde, přijde. Teďka nahoru. Můžu zatočit. Co to je? To je asi nějaká jednosměrka, to tam tudy už asi nepůjde. Jsem to zavřel. Mě to dalo neznámou kostku. Bez vysvětlení. Ještě pro jistotu hodím tohle, kdyby náhodou to prošlo. Podle mě to teda neprojde. No, konec. Nějaká jednosměrka. Tak, level 3, no. Tady je zase nějaká specialita. Samý novoty. To úplně posviští, ne? 17 mám ujet. Ježišmarja, kam s tím jedu? To už nepůjde ani. Jsem si to tady nějak zazdíl trošku. No. Teďka nejvíc můžu dostat tady za zatáčku. A tuhle. A tím jsem skončil. Sakra. 3 mi zbývaly ještě. Ani jsem nejel do toho čerpadla, nebo co to tam je zase. Game over, jo, když jsem měl ještě jeden klíč. Tak se můžu podepsat pěkně. Čtvrtý. 200 000, jo, na prvním. Level 10. Level 13, jasně, ho bych chtěl vidět. Takže zkusíme level, game, game B ještě zkusím a game C. No, co to? Co je jako na tom za rozdíl? Nevidím rozdíl. Jenom, že jich tam mám mít 15, to bylo i předtím 15, já hodně. Jo, to je pauza. On se z toho nedostanu, musím umřít. Tak to nevím, a game C. Tam tak taky nevidím rozdíly. Ale možná jsem to jenom málo zkoušel. Ještě to zkusím kousek. Tak, nevím. Nevím, co je tady za rozdíly. Vypadá to furt stejně. Ale mám jenom jeden život. Ale víc jsem měl víc životů. Moment. Jo, jeden život mám, no. Aha. To je ten rozdíl. To je jako celý rozdíl. A když to dám Bčko, tak mám 2 životy. Ne, tak mám 3. A když dám Ačko, tak kolik? Mám taky 3, ne? No, jsem měl jen 2. Proto jsem umřel po 2. Tak mám 3. To musí být jiný rozdíl. No, to je jedno. A ještě tam zkusím tamto. Dát si nejvyšší level. Protože tohle je pro amatéry, že jo? Takže dám si 12. Rychlost nemůžu, já jsem si chtěl protože to je na mě pomalý, že jo? Jo, tak oni, už to chápu, k čemu to je. Hele, začátek i konec je tady.
Ne, jsem si splet tlačítka. Co se stane? Start. Oni jsou tam ty věci, protože dělají ty překážky ještě ke všemu. Tu 26 vzdálenost. Jsou normální, to snad ani nejde. Směrka. A teď je to furt pomalinku? No, pomalinku. Ne tak strašně, jak jsem čekal. Počkat, já jedu do exitu, ale to mi vůbec k ničemu nepomůže. Do prčic, teď jsem to udělal blbě. Já jsem chtěl ještě o kousek dál. Bych došel do exitu, ale neměl bych tu vzdálenost. Tak už teď ani do toho exitu nedojdu. Není místo. Ani čas. No. A když zajedu tady do těch, tak ono je to překážka, ale trošku je to zpomalý. Trošku to tečení zpomalí, si myslím. Tak tyhle ty speciální kostky, to je trošku problém. No, už je asi po mně. Bych potřeboval zatáčku. Tu jinou, no, to mi nepřišla. No, je to trošku těžší, jo, ten poslední level 12. Oni se dostali do 13. aspoň tam je napsáno. No tak to je celý. Čekajte, abych tam udělal ještě tohle. Tady to ukončit a třeba tam bude nějaká ukázka, jak se to má hrát. No, taková kraťunká malá hra, no. Pořád jednoduchý, jednoduchý a pak už to člověk nestíhá. Je dobrý, že jsou tam různé varianty, že jenom mám ujet určitou vzdálenost, anebo potom v těch těžších musím jít do exitu to napojit a zároveň tu vzdálenost, což to celý komplikuje. A když to dám někam špatně, tak ještě není všeho konec, protože to můžu zničit zase tou další kostkou, ale jednak mi to ubere body a jednak to docela zdržuje, protože když někam položím kostku, tak okamžitě tam je. A když ji položím na už existující, tak jí to zničí a je tam ta animace výbuchu a ono to trvá chvíli, než to doběhne, takže to nejde jako, kdyby mě nezajímaly body, že bych tam odmačkal na jedné kostičce 10 kostek za sekundu, než dojedu na tu, kterou potřebuju, takže to nejde. Takže to je ušetřený. Během těch levelů se mění barvy těch trubek trošku, což teda není moc velká změna, ale furt lepší než nic. No a jinak to je všechno, komu nejde víc říct. Taková jednoduchá jako zpracováním logická hra, která asi taky závisí trošku na štěstí, jaký trubky mi to dá, no, protože když potom potřebuju rychle nějakou zatáčku, jako teďka na konci, jak jsem potřeboval, a ona furt ne a ne přijít, tak se nedá už nic dělat. No. Takže člověk nesmí čekat, ale musí prostě rychle to tam sázet, kam jde. Ale stejně zase u toho konce, tam je i problém s tím místem, že už tam není tolik místa, když jsou tam ty překážky, ještě ten konec. A když nějaký věci prostě musím vyhazovat pryč, anebo je vlastně bourat, tak to si myslím, že někdy to ani nemusí jít dohrát. I kdyby všechno ten člověk dělal dobře a nezahazoval kostky mimo, kam nemá. A nějak si to i dopředu naplánoval, což nikdy nemůže vědět, jak mu vyjde. Tak stejně podle mě může přijít situace, kdy to nestihne. Že mu ty kostky prostě nepřijdou, jak mají. No, tak to byla taková, no, nevím, průměrná, no, podprůměrná. Asi bych skoro řekl i, že podprůměrná hra, protože co tady na tom jako vymyslet víc. Ta muzika do toho ale vůbec nesedí. Je šílená. A že to dělala tahle firma, to je mi taky nějaký podezřelý. Jsem čekal spíš nějakou adventuru, a ne skládání trubek. Ale jinak je to takový jako hezky udělaný, no. Ale prostě tak jednoduchá hra, že
Asi by šla nějak vylepšit, ale nevím. Základ je daný, no. Kdyby tam s tím dělali kdo ví co, tak by to bylo furt to samý. No, tady to jasně ukazuje. Ono je lepší právě stavět, nezahazovat ty trubky jen tak někam, nesmyslně, ale spojovat je i tam někde jinde. Aby pak se to třeba dalo ještě pospojovat a nahrabat na tom body. No. Takže potom, když se postaví pořádně dlouhý, no teď to udělal blbě, ale proč to nedal nahoru? Tak se dá nahrát asi hodně velký kombo. No, to z ničeho něčím úplně nesmyslný. A ten crossover taky nevím pořád, co znamená. Jsem myslel, že když překřížím ty trubky přes sebe, takže bude bonus. On měl teďka crossover, aniže ho tady má tři, že jo? Nebo jedna, dva. Jo, oni můžou výst spodem i horem, jo. To je zajímavý. Nemá to na nic vliv. A možná to byl ten bonus, že jednou to musí výst spodem a jednou horem. A to už je nějaký moc komplikovaný. A muzika je strašná teda. Já to teda vypínám, to byla rychlovka. A půjdu losovat hru na příště, což máme tady. Odečtu posílení. Tak vylosuju platformu. Bude dnes po třetí za sebou, nebo nebude? Nebo minimálně po třetí. Možná už i po víc tý. Nebude. Bude to PlayStation. Ten PlayStation je posílený, nebo není? Právě není. Se losuje docela často. Nechtěl někdo náhodou posílit PlayStation? Musím asi ještě zkontrolovat. Protože naposledy poslední tři lidi, co posilovali, tak tam byl NES. A možná tam nebyl PlayStation, no. No každopádně teď tam není a přesto ho to vylosovalo. Takže z PlayStationu... Počkat, neodstranil jsem hru odsaď, cože to bylo? To bylo to Pipe Mania. Ne, to byl Pipe Dream. Odstranit, pak je tady ještě Pipe 5. To bude asi taky něco takovýho. No a teďka máme tady PlayStationa. Odstraníme platformy, hodíme tam hry z PlayStationa. Na PlayStationu jsou dvě hry, které bych si chtěl hrozně zahrát. Ale nechce se mi je hrát jen tak, i když jako taky. A neřeknu, který to jsou. A tohle mě vždycky štve, když někdo o něčem mluví a pak řekne, že to neřekne, takže já to řeknu. A první je Tunnel B1, myslím, se to jmenuje. To jsem ani nevěděl, jak se jmenuje. To jsem měl originálku dokonce. Jsem vyměnil s někým. Ale to nebyla nějak extra dobrá hra, ale jenom, že jsem to hrál, protože jsem neměl co jiného hrát, tak to bych si chtěl zahrát. A potom Warhawk. Dneska by se to přečetlo asi jako Warhawk. To je taková střílečka s raketou, která může stát i na místě. To je super. Jsem dokonce dohrál. Takže já jdu losovat z PlayStation na nějakou hru. Uvidíme, jestli to bude zrovna nějaká z těchto dvou. To je velká šance. Možná teda jako větší, než když si koupím los, abych vyhrál nějaký miliony. Tak uvidíme. Ježkovy zdraky. International Track and Field 2000. To je sport, ale je to olympiáda, takže je to lepší. A navíc, tato hra je na hracích automatech. Tam vlastně asi vzniklo,
Každopádně tam jsem hrál, viděl hrát, jsem to nikdy nehrál. Na automatech teda, jako na reálných, jinak v emulaci jo. A to má, to, tam to mělo teda strašnou grafiku, ale přes tu hnusnou grafiku to bylo dobře hratelný a zábavný a je to dobrá hra. Tady toho se trošku bojím. To bude nějaká nová předělávka, to může dopadnout jedině hůř. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na PlayStationu. Olympiáda. Ale tam je to 2000, takže je to novější. Tam to bylo z nějakého roku 80. A v té staré, tohle bude ale 3D a to už s tím nebude mít vůbec nic společného. To bude jenom název. Ale v té staré bylo zajímavé, což jsem teda viděl jenom vlastně v reálu, v emulátoru jsem to neviděl. Ale tam, když se házelo voštěpem, tak tam se muselo rozeběhnout. A hodit voštěpem, to je jasný. Hodit jako pod určitým úhlem. Ale tam, když to rozeběhli úplně strašně, oni to hráli ve dvou. Nebo já nevím, jak to hráli. No, ve dvou, no. Protože se museli mačkat střídavě dvě tlačítka, aby to běželo. Ale nedalo se to mačkat tak jako nějak, co nejvíc. Ale střídavě, opravdu první, druhý. Když se to mačkalo třeba na jednou nebo nějak jinak, tak to neběželo. No a tam právě, když to rozeběhli úplně strašně moc a hodili ten šíp až za obraz, jako nahoru, protože to byla 2D hra, že jo, tam se běželo takhle, a tady byl strop, i když normálně tam žádný strop není, že jo. A když to hodili ten šíp úplně nesmyslně nahoru, tak se střelili lustr, který samozřejmě neexistuje v takové soutěži, ale to byl nějaký jako easter egg. No vlastně jsem to viděl jenom asi jednou, možná víckrát. A pak už nikdy, protože pak už automaty zrušili a v emulátoru jsem to nikdy neviděl. No, takže předpokládám, že to bude podobný, takže tam budou všelijaký disciplíny, ale bude to určitě horší. Takže na rozdíl od toho, té staré hry, která je k vidění jako normálně, nebo byla všude k vidění a i teď občas o ní někdo mluví. Nebo když někdo vidí a znalý, tak ví, že to byla celkem fajn hra. Tak tady o tom jsem nikdy neslyšel na PlayStationu teda. Tak uvidíme, no. Jestli to bude aspoň srovnatelný trošku, já si myslím, že ne. Jenom to převzalo jméno, řekli si, na automatech to byla dobrá hra, na tom vyděláme, udělejte takovouhle hru, vzali nějaký úplně neznámý tým, dali jim to, udělejte, aby se tam běhalo, skákalo a nazveme to takhle a hotovo. No, úplně to z toho vidím. Tak schválně doufám, že nebudu mít pravdu, ale bojím se, že jo.